Pardubice viděli, že mi končí smlouva, měli zájem a pro mě bylo důležité si to všechno vyříkat s majitelem a s Ondrou Šepkem a s Romanem Špilberským. A po té době, kdy jsme se to vyříkali, kdy jsme vlastně si zasedli za ten stůl a řekli jsme si, jak to bylo, každá strana to měla jiný pohled, tak jsme potom už to jednání bylo hodně rychlé a jenom se čekalo na to, až, až se vlastně ta smlouva zveřejní. Takže vlastně jste si to vyjasnili a od té doby byly prioritou Pardubice pro tvůj návrat, respektive ty se vyjádřil i ve smyslu, že bys, hrál někde, že bys, chtěl hrát blíže svému domovu. Tak mě nenapadlo dva roky zpátky, že bych hrál v jiném týmu než Pardubice, ale ta situace byla taková a, a teď jsme si to vyříkali všechno. Opravdu každá strana to měla jiný pohled a já byl naštvaný, oni byli naštvaní na mě ale tak nějak jsme začali koukat do budoucnosti a, já měl zájem se vrátit domů a, i kvůli rodině a i když jsem na Spartě byl hodně spokojený, protože ten klub je, je výborný, tak, tak teď jsem v Pardubicích a udělám všechno pro to, aby Pardubice zase hráli vysoko v tabulce. Tím, že ta smlouva je dlouholetá, tak to je vlastně dalším důkazem, že vlastně je čistý stůl díváte se dopředu. Jak se tedy těšíš na svoje, svůj znovu obnovený comeback na východ Čech? Těším se, těším se. Dva roky zpátky jsem tady byl krátce jenom, ale, ale teď se těším strašně moc a, a už se těším samozřejmě na let, jako protože ta letní příprava zase je delší, protože ta sezona skončila dřív a, a moc se těším na to a na pardubické fanoušky a doufám, že nás budou podporovat a chodit v hojném počtu. Teďka probíhá období letní přípravy, ty máš i individuální plán, takže jak se vůbec chystáš na sezonu a řekněme, kdy jsi začal, protože Sparta hrála v sezónu déle, jak Pardubice? Tak začal jsem asi tři týdny zpátky, pomalu, první týden samozřejmě záběhový, protože to tělo aby se zvyklo na běhání a na posilování. A teď už jsem plný přípravě, takže mám ideální plán, s Petrem Sikorou se potkávám každý den a do toho ještě můj fotbal, takže já si myslím, že na tu sezonu budu dobře, dobře připravený. Když se právě dívám na stránky pardubického denníku, tak tam se stále objevuje tvé jméno u srchu, takže se ti dali, daří střelecky. Ten fotbal je, řekněme, vítaným zpestřením té letní přípravy a budeš ho třeba hrát i během hokejové sezony? Tak během okej jsou to Pro mě to je jenom vyloženě v rámci letní přípravy a, a, hlavně si dávám pozor na zranění, protože i ten fotbal je nebezpečný, ale, ale, doufám, že se mi nic nestane. A fotbal mám strašně rád a, a tam v té vesnici, kde, kde, vlastně bydlím, jako je srch, tak, tak hrajeme první a třídu a, a s klukama chodíme na trénink, takže beru to tak, že fotbal mám rád a ještě mi pomáhá v mý kondici. Už říkal, že se těšíš na let. Většinou se chodí zhruba tak v půlce července a vlastně hned měsíc na to startuje Liga mistrů. Ty si ve Spartě zažil postup do playoff, takže jak se těšíš na tuhle evropskou soutěž? Mně se líbí hodně Liga mistrů. Už tenkrát, když jsem hrál za Magnitokorsk, jsme postoupili do finále, pak se ta soutěž zrušila. Teď se objevila, minulý rok jsme se Spartou postupili do playoff a, a já jsem rád, že hrajeme proti jiným soupeřům než extraligovým, že poznáme jiný, jiný styl toho hokeje. I pro kluky mladší je to úplně něco jiného se potkávat s týmama, který dobře bruslí, mají výborný systém. Takže já si myslím, že pro nás plus, ale musím říct na druhou stranu, ta skupina je těžká, ale my máme za cíl postoupit, nebo ne za cíl, ale chceme postoupit do play-off, protože pak už to bude hrát doma venku a, a každý by měl mít takový vysoký cíle a samozřejmě vyhrávat každý zápas. Davos, Feriestad, Pardubice, tam ta se těžko hledá favorit a skutečně asi můžou postoupit dva týmy ze tří, ať si vybereš jakkoliv a ty budeš určitě rád, kdyby to byly Pardubice. Každopádně, a je mi jedno, jestli to bude Davos nebo Feriestad s námi, ale, ale uděláme, všecko pro to, uděláme všecko pro to, aby jsme postoupili, protože opravdu já jsem rád, že tu ligu mistrů hrajeme a, i když potom ty zápasy některé přijdou v sezóně, tak já si myslím, že nikomu to nevadí, že každý si to rád zahraje. Poslední tři pardubické sezony nebyly výsledkově zrovna vyjádřené, Jak se díváš právě s ohledem na typ sport extraligu, protože určitě bys byl rád, aby se pardubice vrátili na pozice, kde jsi třeba i ty zdy tady působil před svým odchodem do zahraničí. Je pravda, že ty poslední roky nebyl nic moc, tak postoupil se do finále, ale klub musí mít vyšší ambice. Že Semifinále, finále určitě a samozřejmě nechci říkat nějaký léta, kdyby se mohl vyhrát titul, ale samozřejmě každý hráč chce vyhrávat. a doufám, že, že my s Petrem Čáslou, s Petrem Sýkorou, s dalšíma hráči uděláme ten tým, aby o ty příčky nejvyšší bojovat. Trenér Miloš Hříha hovořil o jádru, které potřeba se vytvořit, takže cítí, že to se tady teďka momentálně děje, že prostě ty, Petr čáslava Petr Síkora, že jste zkušení borci, kteří hráli i v zahraničí a můžou předat zkušenosti, které ty kuci jinak získat ani nemohou. Jasně, tak my, my budeme mít velkou zodpovědnost tom týmu, aby jsme ten tým kolem sebe tak nějak nabalili, aby ty kluci šli stejným směrem jako my. A pak je otázka samozřejmě s trenérem. Trenér, který určí systém, bude chtít hrát nějaký hokej a my jsme o to, aby jsme to potom na ledě plnili. A všichni, všichni je důležité, aby jsme šli všichni stejným směrem. A, a jak už jsem to říkal někde jinde, jako, nikdo si nesmí samozřejmě hrát na kanadský body na svoje, protože když takovýhle hráči v tom týmu budou, tak, tak je to špatně, je důležitý ten tým zmínil si pardubické fanoušky na začátku rozhovoru jak se ti poslouchal, když jsi zde hrál v nepardubickém dresu a vlastně oni vyvolávali tvoje jméno a vlastně i to ti musí řekněme dělat radost že prostě ty u těch fanoušků jsou zapsaný velmi dobře a určitě i bereš tu zodpovědnost i učiním ano je to tak já jsem Nikdy ni špatného fanouškům parodickým neudělal, jsem strašně rád, i když jsem hrál, nefixrali že, že moje jméno vyvolávali, za to jim patří dík, protože spousta hráčů, která, která vlastně odešla a potom na něk vlastní, vlastní fanoušci křičeli. Je, takže mě to nepotkalo naštěstí, takže jsem strašně rád, děkuji jim. A myslím si, že ten hokej se hraje samozřejmě i pro fanoušky, aby oni chodili spokojený na ten stadion, a užívali si ten hokej a, a my budeme samozřejmě bojovat a snažit se o to, aby jsme je potěšili a svým výkonem a aby byli spokojení i když se prohraje doma zápas, tak aby opravdu viděli, že, že ten zápas jsme odmakali, protože já vím, že každý fanoušek je náročný a každý fanoušek, když si zaplatí lísté, tak chce vidět nějaký výkon a, a ne, aby to někdo odploužil. Takže takže můžu říct, že, že každý zápas se postaráme o to, že, že budeme bojovat.